mezi lidmi v Česku, tak ty jsi vzala odvahu? Tak odvahu spíš ze svého okolí. Mně říkali, že mě berou takovou, jaká jsem a že za to vůbec nemusím stydět a že je to spíš, že jsem tam měla jít už dávno nebo tak a že se divím, že tam ještě někdo takový jako já nebyl. No. 178 cm. 21. Barva? Všechny barvy, jo? Tak černé, bílá, černá, nevím. Všechny, jo. Na co mám náladu? A máš nějaký plán, že bys jela někde na soutěže? Jsem vyslaná na jednu soutěž zase na Filipíny právě na Miss Earth a jiný teda zatím nevím. No. A chceš to studovat tu školu, anebo dát zase Ne, pro mě je škola zatím na prvním místě a doufám, že to tak bude, takže doufám, že úspěšně složím bakalářské zkoušky a budu pokračovat dál na inženýra.